Čau, vítejte u dalšího videa a dneska jsem tady společně s Ráďou. Ahoj. A dneska to bude něco speciálního, ne Ráďa strašně malej oproti mě. Dneska to bude něco speciálního, dneska tady si zahrajeme schovku společně s Ráďou. Ale nebude to nějaká schovka, ale bude to schovka taková speciální, protože o tom, kam se schováme, rozhodne aplikace Kolo štěstí, kterou máme nainstalovanou v mobilním telefonu. Takže to znamená, že Ráďa bude schovaný a já ho budu hledat. Ale to, kde bude schovaný, právě ovlivní to Kolo štěstí. Je tam několik možností, kam se může tady po baráce schovat. A já budu chodit s kamerou a budu ho prostě hledat. Ráďo, těšíš se? Já moc, takže jdeme na to. Tak, Ráďo, že teďka točím tím kolem štěstí a musím schovat, abych to neviděl. Tak, Ráďo, dej šipku, aby se to odkliklo. Tak, já jdu na to. A Ráďa se jde schovat. A já ho jdu hledat, takže jdu pikat. Počkej, Ráďo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Před pikolou, za pikolou, už jdu! Tak jo, my jdeme hledat. První zastávka je tadyhle ložnice. Tak, jsme tady v ložnici. Tady je to trochu pootevřené. Tady to vypadá, že není. Tady taky není. Takže jdeme hledat dál. Vycházíme z ložnice a mohl by teoreticky být třeba na záchodě na verandě. Jdeme se podívat na záchod, na verandu, která se nachází zde. Tady vlastně Ráďa taky není. Tak. Teďka se jdeme podívat pod stůl do obýváku. A Radin tady taky není. Taky tady není. Šel jsem Ráďu, byl tady schovaný. A Kolo štěstí teda rozhodlo, že se Ráďa schová tam, kam, pod stůl nebo za gauč? Pod stůl, tam by mě každý viděl. No, ale dobře se schoval, už jsem chtěl odejít pryč. Tak jo, teďka jdu točit já a Ráďa jde pikat. Jdu teda točit já, ale jdu točit na Ráďovým kole štěstí taky. Sice je to Ráďovo kolo štěstí, ale my jsme neudělali moje kolo štěstí. Takže omluvte mě, že točím na Ráďové kolo štěstí, ale jdu točit. To měl Ráďa, takže to ne. Ne, no dobře, tak zkusím to, no. Zkusím to a Ráďo, tobě předám kameru a jdu se schovat. Už piká. Mám se schovat teda tady. Jak to mám udělat? Musím se tam nějak vejít. Fuj, tady jsou pavučiny. Snad mě nenajde. Fuj, tady je strašná tma. Snad neuvidí moje nohy, mám je tady schovaný. Jsem tu stále, nenašel mě. Nenašel mě. Člověk posunul. No, jsem tady. Takže Ráďa mě taky našel. Já se semka prostě nevejdu. Jak se tam vlezu? Já sám nevím. Ježíš, co to tady je?
Na mě tady spadla nějaká kytka. Pane bože. Co to na mě spadlo? Co to na mě spadlo? Kytko. Ukaž kytku. Rádio rozsvítí, já se pám, co to je za kytku. Tady na mě spadla nějaká kytka. Rádio, nevíš, kde ta kytka byla? Jo, tady byla takhle nacpaná. No, takže Ráďa mě našel a zkusíme ještě, aby Ráďa byl schovaný a já ho budu hledat. Tak, teďka točí Ráďa, pak možná ještě já. Ale Ráďa teď určitě točí. Tak, Ráďo, natoč si. Já se jdu zase schovat. Kdyby to bylo něco, co směl, nebo co jsem měl já, tak teď znova, jo? Takže nejde. Začínáme opět zase tady a já mám pocit, že Ráďa běžel někam dolů. Takže první co, tak se podívám znova na záchod. Takže tam mám pocit, že by mohl být. Na záchodě Ráďa není. Takže někde dole. Podíváme se do komory. Ráďa je tady. Ahoj, Ráďo. Ale dobře jsi tady zakamufloval. Já jsem si myslel, že budeš schovaný tak, jak teď stojíš. A ty ses dokonce a jí zahrabal tady pod tu skříň. Ale stejně jsem tě našel. No, jdu si zatočit ještě jednou naposledy já a jdeme ukončit tohle video. Poslední točení mám na starosti já, opět omlouvám se, že to je na rádiové kole štěstí a nedá se nic dělat. Dobře. Ještě jednou radši, kdyby to bylo, já už si nespomínám. No, dobře. Tohle nebylo. Takže jdu se schovat a jdeme na to. Ráďa už jde počítat a já se jdu schovat. Schovám se tady, ať neslyší kliku. Se tady takhle snadně nenajde, ale když jo, nedá se nic dělat, ale by bylo vlastně lepší, kdyby mě našel, aby se to už ukončilo. Uvidíme. Jsem tady. Byl jsem tu, Ráďa mě našel. Opět objevil. Navzájem jsme se všichni oba dva objevili při každé hře. Já si myslím, že to nebyla vůbec špatná hra. Že? Pokud byste chtěli podobné hry, dejte tu like a my už jdeme natočit samotný závěr. Takže pokud se vám tohle video líbilo, mají tu dát lidi co? Like. A odběr, pokud ho ještě nemáte, děkuju vám za 100 odběratelů. Teď to budu říkat skoro v každém videu. Strašně moc si toho vážím, že už 109 lidí vlastně mě sleduje na stránce YouTube. Rádio, seš rád? Mhm. A pokud se vám tohle trošku netradiční video líbilo, dejte tu like. Nechtěli jsme nějak napodobit prostě fyzioschovky nebo něco takového, prostě jsme neměli co dělat, tak nás napadl tenhle nápad a napadlo nás, že to rovnou můžeme takhle sfilmovat. No a to by bylo tak všechno.
Já se s vámi rozloučím, pokud byste chtěli více podobných videí, dejte tu like, zatím čau.